písničku. Jo. Jmenuje se Mnichovice a je to o, protože jsem to s kapelou z Mnichovic s vám hrajem, tak jsme napsali takovou, já jsem napsal takovou písničku. Takže poslouchejte, já zase si pamatuju jenom první 4 sloky. A jejich je? V tomhle 6. A v tomhle stavu jako, chápeš? Chápeš? Zcela. Určitě. A už je to trapný, tak to já tak nemůžu. To se bude dlouho nahrála to video. Všechno, ne? Ne, tam tu